Parada. Ty vole, mám tam slunce, dělej, jestli se na tohle, dělej. Ty vole, tam noši. Dělej dvojka. Taky tam. Takže opatrně teďka, ty vole, tam noši. 17, 18, bere, je tam, ty vole, je tam. Ty vole, já šmiceru, ty vole, už ale. 26, ty vole, a je ten je rychlej, a ten je velký, a ten je velký. Já ho přitáhnu trošku. Ty vole, 35, bílej. Ne, 31, bílej, albín, ty vole. 33 na 40. Ale ne. Pozor dál. 27, musím ho pustit, ty pičo, 49, bere. 50, zkusím 30. Na 30, dobrý, pustil. Ty vole, musím dolů. Dobrý, 31, pouští. Ty vole, ne, musím dolů. 26. Ty vole, zlobí mě jako svině. Jsem na 30. 64, ten jde. Ten bude dobrý, ty vole. Ty pičo, ten je velký, vám říkám. Hele, pouští mě. Pouští mě, stavuje ho. Kolik? 31, musím dolů, 27 na 68. Ty vole. Bere, na 70. Ty vole, držo. Už je na 75, já ho přitáhnu. Kolik máš vlastce? Ty vole, ani nevím, kámo, bojím se. Trošku přitáhnu na 35, bere na 72, zastavil se. Nezastavil, jde. Ty pičo, jde hodně, já ho zkusím trošku zvibrovat. Dej ho utáhnu, vole, tak ho budu o 30 trošku zlobit, vole. Jo, povolil, ty vole. Vyšlo mi to, ty vole, klasický lišácký trik, ty vole. Hele, ono mi to vyšlo, ty vole. Přestal potahovat, ty vole. Obrátil se proti mě. Ty krávo, neskočil mi na to, ty vole. Piči, ty vole, obrací se proti mě, 80. Ty vole, 80, jo, tak to je zlý, ty vole. Tak znova. Ještě jednou, buď trpělivý. Jo. Ty vole, ten se nechce nechat utáhnout. Ten je velký, ty vole, ten je velký. Já nevím, co s ním, ty vole. Ať mi na to skočí, ty vole. Na 33. Ty vole, teď nebo nikdy, on říkal. Ne, ty vole. Ten se nezdá. Ty král. Ty vole, 90. Už se utáhní. Ty vole. Ty vole, cestuje po celém, co ty vole, doleva, doprava, ty vole. Já trošku přijde, má 36, ty vole. Už mi to bude jasné. Ten bude pěkný, ty vole. Mamo. Ne, 97. 98, ty vole. Tak pohoď, ty kudo. Ty vole, tomu se nechce 105. Ty vole. A baví, že to nedám, ty vole. Má dost síly furt, co? 112. Ty krávo, 112, to je to. Ty píčo. Ten cestuje vše. Tak ty vole. Jako, s čímhle mi poraďte, ty vole. Jako to náčině mám úplně nejlepší, to chápu, ale. Ty vole. Wagner, vole. Ty se z toho posral, vole. Píču, vole. Vláčí jsem sem na 110 metrech, ty vole. O 2 metry, vole. Plus minus, ty vole. Nahoru dolů, vole. A nekecej, vole. Povolil, ty vole. Pojď. Jde.
Ty vole, už jsem měl ploutev. Ochu, tak ten je obří, ty vole. Ty vole, ten je obří, ty vole. 85, zpátky. Ten bude velký, ty vole. Ten bude velký, ochu, ty vole. Ty jsi viděl, co jsem musel udělat, abych ho zdolal. To mi ho neuvěří. Ale už. Vyndej pruty, ty vole. Vyndej pruty, ty vole. Ty krávo. 69. Pojď. Už jde k tobě, jde k tobě. Jde spíš k tobě. Vidím poutev. Jsem na 36, ty vole, už. A jde na 50. Ty vole, jde. Ty vole, jsem na 50. Jde, povolil. Ty píčo. Fuj, ty vole, už jsem se bál tý hranice 120. To už byl konec. Ty krávo, jde. To už slyším. Je to tu. To neposral hlavně. Pach, aby se ještě neschopil, jo? Začínám bojovat, ty vole, tam u tebe. Do prdele. Tomu se nechce, ty vole, z té vody. Si začne brát, ty vole, si myslím tak. Ne, 15. Dobrý. 15, ty krávo, to je ploutev, ty vole. Oh, tak to je obr, vole. Ty krávo. Na 15, na 14, na 30 jedinice. To je obr, ti říkám, ty vole. Sere se tam ty hladiny, vole. Hala. 7. Ty krávo. To je dlouhý. Hala. Ty krávo. Ty píčo. Rekord, ty vole. Kolik? Já koukám. Ty krávo, kolik? 42,18, ty vole, trofej! Ty král! Ty král, ten má ten ocasek má v tý trávě, ne? Paráda, ty vole, ten je. Tak ten je hustý. Ty král, ten je. Na co jsi to chytil? Já mám obavy, že na tu červenou kuličku. Na tu kouli, Na tu voněvou. Tu speciálku voněvou. Ty krávo. Tak ten je. Luxusní, ty vole. Hodně luxusní, ty vole. Tak ty máš co překonávat, kamaráde, ty vole. Hodně luxusní. To už nevytáhnem, ty vole. Jste je rozvířil, vole, jak pěkný, ale. No ne, jako pro příště to vytáhne. Jo, jasně. Tak pustíš ho. Čum na tu držku. Vypadně. Jo, seš to na videu. Polej ho vodou. Máš vodu? Ty králo, mám ti tady v záběru parádně. Je pěkný, už ho půl schudák, už ty vedej chávle. Ty králo, to bylo pěkný, ty vole, musím říct. Petrův zdár.